Čus, tady FBI Kuba 109 a dneska vám ukážeme naše logo. Takže teď to dá můj tady kámoš to Labo.cz dokresluje a vybarvuje, víte co? Jmenujeme se skupina Double Case a jako by dvaký klíče, no. Tak co jako chcete vy tady? Víte to. No, já nevím, co dodat, takže se tady jenom dokreslíme. Zatím to bude mít za chvíli hotový, jo, takže jako nebojte, že vám ho neukážem, jo, ale hejde dobrý. Takže. Máme to hotovo! Ne, ještě nemáme. Nemáme, jo? Nemáme, my jsme se spletli. Střih? No jasný. Střihací. Hrát na buben. Už upadali tak už to máme teďko. Takže vidíte to? Je to obráceně, takhle to má být. Tam máme ještě takhle, jestli vidíte ten nápis. Vy to máte trošku obráceně, lidi. Vy to máte trošku obráceně, to je. A je to napsáno jako double case, dva klíče. Tady je houbička z šejka a tady je míč a na tom je FCB jako FC Barcelona a tady je ještě tento nápis. Double case. No a to je prostě naše logo takovýhle. Takhle bude naše logo, až budeme vydávat trička, tak tady to uvidíte na tričku a takhle to zamujete mít prostě. A, jako a bude to víc vypracované. No to bude, no určitě. A potom dáme to. Jaký bychom dali barvu toho dreska? Zelenou. Ne. Jo, zelenou. A takhle to bude. No a máte to krásně. A ještě to mělo by být vybarvené, a tady to my jsme to nechtěli vybarvat. Ještě to potom nějak bude vybarvený, no. No. To bude nejlepší, jak si mysleli to. A to bude A tady to nebude černý, jo? Jo, bude. Nebude. Bude, takhle to je dobrý právě. Bude to takhle černý. A vidíte, jaký to je. Je to prostě pěkný. No a kvůli tomu jsme tady byli, aby jsme vám ukázali naše logo. Takže to bylo všechno z toho videa. My se s váma loučíme a zatím čus.